Tak, když jsme si brzdy zkrátili, aby jsme si ještě mohli odvzdušnit. Není to žádná sada, je to celkem malováček. Akorát je potřeba na to mít nějaký vercajk. No, tady máme tohle. Aby jsme si mohli povolit. Moravský dekl. Tak, dekl děs. No, ale pozor. Nejsme úplně trubadouři. Tak si trošku zvedneme brzdičku. Tak. No, dobrá, nám to asi tak 3 vteřiny, takže taková darda. Tak. Odmontujem. Hele jo, na potvůrku. Co to máme? Máme tam těsnění. Takže bacha, to je na to. No, ale teďka si vezmeme tady krásnou naši stříkačku měkčí s gumičkou. Takže pokud už by tam jedna byla. Tak by tam nebyla žádná hitparáda. Není to žádný brutální moment na tom tady. Takže v pohodě. No. Půjdeme si si na brzdiči. Taky to není nějak brutálně zatáhlý. No. Jelikož jsou brzdy univerzál, jak na fatbike, tak na normální bike. Proto to děláme, tady ten vynález. Tady jsou Shimano Altusy. Snad možná ty nejlevnější hydrauliky, co se dají na českým trhu koupit. Je to, má to obrovskou páčku, asi to má 6 prstů. Takže sice se už nemáte čím držet, ale asi to bude brzdit fest. Tak. Tady je druhá. S mega redukcí. No. Trošku si posuneme s gumičkou. No, na druhém fitbajku, nebo na druhém, na fitbajku, na tom, co mám vedle za sebou, tam jsou Maguri MT4. Standardní brzdič, žádný 4 pístek. Tak. Se mě po roce, kdy jsem na tom najel asi 2000 km, tak se mě teďka zavzdušnili. Natáhneme si do stříkačky dobrotu. Je to minerální olejček. Protože Shimano brzdy a Imaguri, ale tady to je napsaný.
zaostříme, nebo ne? Zaostříme, pojď. Tak. Sada plnící pro hydraulické brzdy Shimano Magura Giant Tektro. Takže tady máme tenhle hydraulický vodiček. Úplně stejný jak do obrovských bagrů. No to asi ne, ale to nevadí. Mě to tak napadlo. No. Ale zase tam není žádný brutální moment. To nebudem přehánět. Nebo by se nám taky mohlo stát, že jak se nám to protočí v tom brzdiču, tak jdeme ven a budeme mlátit hlavou do zdi. A pak se vrátíme zpátky a budeme mlátit ještě tady. Tak. No. A co si myslíte, že se stane, když zmáčknu na tu stříkačku tady? Budu pomalu mačkat. Hele jo, kdo by to čekal, ty? Kdo by to čekal? Co krásnýho. Hele, jak už nám tam teče, ty a to je. A ještě takhle dívej. Fouknu tam. Tě vidět, jaká je tady kosa. Mě tady nechá, že namrznout. Ne, odhodná. Musím být potichu. Pak to vrátíme zpátky. Trošku. Tak. Nějaká bublinka tam je. A už tam lezou potulky. Tak ještě jednou to protáhneme dolů. To je jenom volejček. Brzdová kapalina by nám asi udělala rutiku. No. Necháme tam kousek na dně, ať nám tam nevletí bublinky. Teče. Tak. Tak. No. Teď mě napadá přirovnání gumička základ státu, ale to asi právě že neplatí. Kdyby toho bylo tak, tak v tom státě asi moc lidí nebude. No.
přiměřeně. Já bych říkal burian přiměřeně. No, mlátí do zdi úplně stejně. Přitom, když se to protočí tady nahoře. No. A na to, že jsem to dělal poprvé v životě, teď do lenc. Se zatím nic ještě nepodělalo, ale pozor, ještě nejsme dole. Ještě nejsme u brzdiče. Jenom povolíme tohle. Radši použijeme. Radši použijeme klíček. Gumička, základ státu. No. A samozřejmě byste si měli napřed sundat brzdový desky z toho brzdiče, zamáčknout je. Protože když vidíte, jak vám tam teče ten olej, tak kdyby vtekl na ty desky, tak je můžete chytnout a zahodit. Jenže protože já mám štěstí, tak se říká blbý mají štěstí, tak já jsem na to nezapomněl, ale já jsem se na to normálně nevytáhl jsem je. No, přátelé. Tady jsem to dělal předtím. Vidíte, že tady z tohohle úhlu to tam nejde vtéct dovnitř. Z tohohle úhlu možná jo, ale když máte štěstí, tak to je v pohodě. No. Položíme si to tady. Zmáčkneme čudlík. A vidíme. To je všechno stejný. Mačka nám to mačka. Takže máme hotovo. Tak jo, tak příště na Magory skočíme.